Milé krásky, pojďme si zopakovat, co jsme se naučili na základním kurzu líčení. Pětiminutové krátké lehoučké líčení do práce. Mám vyčištěno, namazáno a jdeme dál. Kdo chce, může použít fixační gel pod make-up, hedvábíčko, které mě vyrovná všechny moje terénní nerovnosti, malý hrášeček, rozetřu, zejména místa, která potřebuji více fixovat, pokud máte roušku, nebo hodně smrkáte, nebo pokud se vám třeba potí víčka, nebo pokud máte nějaký límec, aby se vám make-up neobtiskl do oblečení. Tak. Dostracená. Takže já to dělám přes oči, přes rty, tam prostě kam budu dávat make-up. Tam si to pěkně vyhladím, chrání mě to i 15 faktorem, je bezvadný fixátor. Jedeme dál, já používám péči o pleť s růžovým proužkem, to znamená, že mě hydratuje, ale make-up používám matný, abych se tolik neleskla. Já už jsem zvyklá si takhle dělat čumpíky. Množství si prostě sami vyzkoušíte, kolik toho, kdy, jak, kam potřebujete. Tak, nějak to rozmyslete, kolik toho potřebujete. Rozmažu určitě štětcem, ne prstama. Pokud máte houbičky, ty jsou dobré na fotomake-up, protože vám hezky to zamačkají i do těch pórů, takže to pěkně drží celý den, ale nepřijde mi to úplně hygienické a ta pokožka tolik nedýchá, jako když to uděláte jenom tím štětcem a ono vlastně jako zůstane na povrchu ten make-up. Nachytá nečistoty, večer jde to dobře odlíčit, pokud mám ten make-up. A pokožka mě dýchá díky tomu štětci. Tak, mám to samozřejmě i rovnoměrně pěkně rozetřený. A nemám ušpiněný prstíky, což je dobrá zpráva. Dále jsme pokračovali na kurzu líčení korektorem, oranžovým korektorem, který je meruňkový a je proti zarubnutí, žilkám. Takže když se vám někde dělá nějaký pupínek ve vašem cyklu, tak prostě ho zaťumpíkujte. Je na kruhy kolem očí a takovou žilnatinu, která se nám někdy dělá žilka takhle i kolem nosu. V tom koutku se někomu dělá, jo, někomu prosvítají žilky i jinde. Tak to prostě jenom lehonce naťumpíkuju opatrně s korektorama. Kdo nepoužíváte oční krém, tak když ho dáte hodně, tak ten korektor vám zvýrazní vrásky. Takže korektoru malinko. Tak. A hlavně samozřejmě používat oční krém a krémy. Pak si můžete dovolit i lepší krytí v podobě korektoru. Tak, to byl korektor na kruhy kolem očí. Teďka já používám Deep Ivory korektor, který je o odstín světlejší než je můj make-up. A říkali jsme si, že budeme prosvětlovat takové trojúhelníčky, dejme tomu. Když si představíte tohleto. Jo, a ještě tady. Tady můžete nakořenit čárečku na bradě a třeba, jestli chcete zvětšit rty, tak jako když kopírujete linku. Jo? Tak třeba takhle. Ale jinak zase tohle tam nedávám moc, prostě já si v tomhletom směru si udělám ťup, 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 ťup. Eventuálně můžu ještě přes očko a stačí. Jo? Takže mám vznikl takový pomyslený křížek, který prosvětluju, aby mě vylezlo, to znamená, aby mě víc vylezly lícní kosti. Tak. Tohle je komunikační zóna, ta by měla být světlá. Maličko na nos, kdo ho máte dlouhej, tak ho neprotahujte, tak jenom trošičku. Rtíky. Maličko bradíčku, zase kdo jí máte velkou, tak to tam nedělejte moc světlý, jenom trošičku. Tak. Ať to máte hlavně všude rozmazaný, ještě můžete trošku tyhle ty klíční kosti. Tak, jak to vypadá? Doufám, že i v tom telefonu a u vás doma na videu všechno dobře. Jedeme dál. Tak, vezmeme si konturovací pudr Laté, jakýkoliv štětec, který najdete, trošku ho splácněte, naberu, udělám kapříka a pod lícní kosti udělám čárečku. Vidíte to? Tak a samozřejmě tam nenechám takovýhle rejhy, ale bude zapracovat dostracená, komu se dělají kouty.
nebo má vysoké čelo, tak tu horní vlasovou linku. Koukám, že na videu je to docela dobře vidět, nebo širší nos, může si ho stmavit. Druhou bradu může stmavit, to, co chcete schovat, tak prostě stmavíme. Takže teďka my si pamatujeme, že s konturovacím pudrem si uděláme takovouhle trojku. Od koutu po lícní kost a po druhou bradu. Jo, jeden takhle to zapracujeme. Pozor na náušnice, ještě tak si je sundejte. Vidíte to, jo? Mám trojku. Jo? A teď jdu zapracovat. Protože si představím samozřejmě, že je ráno. Nestíhačka, takže jedem. Ať jsme za minutku krásný. Tak. Šup. Tak, co jsem vám chtěla ještě ukázat s tímhletím kontrolovacím pudrem. Zkoušeli jsme se to na kurzu, že si ho znovu vezmu. Štěteček na oči, zase vyberte si libovolný, jaký chcete. A pod tu kost jsme si říkali, že to zapíchnem. Tam, kde máte kost, ten záhyb. Jo, pokud vám padá víčko, tak to musí být na tu spadlou kůži. Tady prostě, když zvednete řasy, tak tam, kde vám končí, tak ta čárka to má jakoby kopírovat. Jo, takže si představte, že to... Jo, vidíte to? Tady mi to padá trochu, my to mám v rodině. Takže samozřejmě klepu oční krém. A takhle budu mít tmavý. Jo, vidíte? Takže zapracovávám. Samozřejmě všechno to je dostracená. Odborně se říká rozblendím, já říkám rozšmrdlám. Protože prostě ráno jsem vstala, už jsem byla takhle krásná. Tak, super. My se tady u toho spolu vykecáváme, ale ráno samozřejmě, pokud to máte prostě v ruce, do vnějšího koutka vždycky trošku ještě jako přidám. Pokud to máte v ruce, tak prostě se s nikým nevybavuju. Ráno jedu, šupy. Tak. Přemýšlím, jestli ještě něco pro vás důležitého i za informaci. Dejme tomu, že to máme takhle. Jedu dál. Tvářenku jsem si vybrala Shy Blush. Pamatujeme si, že tváře a rtěnka by nám měla zhruba korespondovat, proto já mám, když mám do červené tvářenku, vybrala jsem si dneska i červenější rtěnku. Tu dávám na lícní kosti. Pamatujte si, že tu barvu si dávajte víc vejš, abyste si tady neudělali červenou marfušu. Takže naberu. A na lícní kosti, třeba když uděláte sír, tak z tohohle jablíčka směrem ke spánku. Takže začnu tady na spánku, ať tam mám víc barvy a pak jenom zapracuju. Jo? Tak, super. Trošku zdravíčka, jak říkají naše babičky. Hned máme šťávu. Doufám, že mě i barevně dobře vidíte v tom videu. Zdá se mi trošku tmavé to video, ale věřím, že to bude na počítači všechno dobrý. A tu tvářenku jsem říkala, že si můžete ještě na prst vzít a dát vlastně jakoby na to pohyblivý víčko. Takže nahoře v záhybu mám tmavou a dole pod tím můžu mít tuhletu. A celý krásně se mě to spojí, působím velmi harmonicky, upraveně. Pohoda. Super. K tomu jsem říkala, že ladí tartinka, takže jsem si vybrala červenou. Můžete si vybrat samozřejmě jemnější odstín. Tak. Čím výraznější, tím musíte líčit přesněji. Tahle Red Smolder je moc pěkná v tom, že je výrazná. Ale zároveň, jako nevypadá, že jste zakousli králíka, ale je prostě taková jako distingovaná, taková jako sexy. A mě nevidíte, jak mám takový hezký ketovaný tričko, že mi to k tomu bude pěkně korespondovat. Tak, koukám, co tady ještě mám, všechno mám hotový až na řasy. A pokud někdo potřebujete, můžete si upravit obočí touhletou pěknou řasenkou na obočí, která vám to vlastně jako celý i zafixuje. Takže pokud chci, tak si to třeba jenom takhle projedu. Ze začátku ty řasenky malujou celkem výrazně, takže já to dělám jenom tak jako lehonce, ale ten začátek toho obočí si vždycky můžete takhle na šířku a potom jedu takhle, už jenom do tenka. Jo. Nejlepší je si nechat od šikovný kosmetičky prostě upravit tvar obočí a pak už doma to jenom lehce zvýraznit si vždycky podle toho, jak ho máte tmavý. Pokud někde přečárnete, nic se neděje, prostě vezmu ucho šťour, upravím, jo, to samý s řasenkou, s čímkoliv nic se neděje. Tak, jedem řasenku, jakoukoliv zase libovolně, já jsem šťastná za tuhletu limitovanou fanoramu,
Vy samozřejmě, pokud máte Lash Love, Ultimate, cokoliv, děláme cikcak, holky. Pamatujete si to od kořínků směrem ke konečkům? Dělám cikcak, aby se mě ty řasy obalily ze všech stran. Tu, můžu si dát jednu, dvě vrstvy, jak budete chtít. Tak. A to je naše rychlé líčení. Tohle jsme se naučili na základním kurzu líčení, abyste si uměli vybrat hlavně správný odstín make-upu, jak jsme dělali tři proužky. Ten, který není vidět, to je ten správný. Učili jsme se, kde máte lícní kosti, abyste znali svůj tvar obličeje, abyste viděli, vidíte na mě, jestli to máte ty tvářenky tahat vejš nebo níž. Samozřejmě tohoto video je super, ale pokud si to zkusíte se mnou osobně, tak vždycky je to mnohem lepší. A nebo se můžeme vidět online, že si vezmete svoje líčidla, dáme si schůzku a já vás povedu online. Tak, pokud jsme někde přečárli, znovu to vyřeší uchošťour, ale můžete běžet do práce, kamkoliv, já vám přeju krásný den a používejte líčidla, hnedka vás to tak jako rozzáří. Krásný den, čau!